Já vím. A můžeme říct, že tady by myslel tady s tím jako no. No, nechápu, co už tady bude přednost, ale... Tak přednost, tady jsou nic jako kráva, ty vole. Kolik to tak žere, když tomu dáváš? Ale když tomu dávám, tak já si myslím, že to žere tak do 20, jako. Cio. Možná... Hele, já jsem to měl na tom okruhu, jsem s tím jezdil a tam to žerlo podle mě třeba i s cestou zpátky, když to jsem to spronil s tou cestou zpátky, co jsem měl pomalu, takže žerlo třeba 13, jako. To jde, ano. Jako jde, jo, to jako to auta s turbem prostě žeru 30, jako. Takže jako nějaký ty Subaru Imprezy a tohleto, to prostě žere, jako. Takže se to dá uživit. Dá, no, hele, já to mám průměrnou spotřebu 12, pořád. Hmm. A jezdím jakoby... Jezdím jakoby často takhle, nebo já si moc nejezdím a když jedu, tak jedu se svezu, jako ne úplně jak na doraz, ale normálně. Jsem tady musel bych jako počkat. Ne, to čekáš na prostě fantastický lukař. Myslím, jako, že má cenu jako jet, že jo? Ne, to čekáš na prostě fantastický lukař. Zanomíná nehy. Oni nás za chvilku přijedou, ale s tím autobusem ještě. Já bych, že počkat za ním. Za ním, no, za ním. A už jede ta druhá vola, před ním už bych jel teda. Přesně tak, no. To je, že to jsou dobře, no. Autobus nás tam omezovat nebude, si myslím ničem. Ten sport je na co, ten čudlík? To se ani neptej, to ještě nemám. To ještě nemám. Může splně i rovně, nebo jak to tady je? Já to tady Lukáš ti říkám, tady neznám. Ne, no asi slepá. Tamhle slepý, už to vidím. Ale ten, tam je sjezd. Tam je sjezd. No, tak když se je tam sjezd, tak je... Ale sport je úplně jako... To je tak strašně, jakoby... ten plyn je tak hrozně moc jakoby, citlivý, že nejde zpomalu. Ty můžeš jít jako naplno, ale já ti ukážu třeba, co to udělá, když mám normálně, pojedu a jenom se dodotknu. Já mám třeba řeknu takhle 3000 otáče. A jenom se to dotknu, jo, nic neudělám jiný, jo. A no mě to dost rychlo. Svátky radary, jo, tady. Takže můžu tam chvilku nechat, jako, ale je to takový, jako říkám, jako... Cif, to je dobrý, je to nic moc, jako, no, je to jako na závodní úplně. Smrdí na závodech. To video si pak máš dost podělat, nebo budeš tam s rodičem ještě? Já budu. Ale video je vždycky zklamání, ty vole. Cože? Video je vždycky zklamání, ty vole. Jak to? To prostě vypadá všechno strašně pomalu na tom videu. Mě natáčel Miloš na těch závodech, ne? No. Projížím zatáčku, že driftem se jmenuje bokem, úplně srovnou, úplně říkám, ty krávo, to bude na tom videu, ne? To projíždím a říkám, jo, takže takhle jezdím já pomalu, jo. To je výborný. Ale počkej. Pak tam byl ten Fred, co to tam vyhrál, jo, co měl to Evo, tu desítku. A měl úplně stejně, že jo, to prostě na tom jedou vypadá tak blbě, takže jako...
neptal. No, tak jsem šel. Co jsi neptal, viď? Jsi ho předhoníme? Jsi z toho levýho rovníšku? No, jsi to s ním, no. No, už je, co tam tak když pískaj brzy, tak teprve brzy tak, jak mají. Jsou tak řátý. A dělá se na tebe, dělá se na tebe zuby, ty vlastně. Tak bych to fakt musel jako si pálit doma. Potřeba teď koncovat takhle na jedničku, že vole.